Ahoj, zdravím všechny příznivce počítačových her, tady Tom a tímto vás všechny moc vítám u jedné z mých kultovních her a tou je Borderlands. Konkrétně tady máme podtitul nebo titul s názvem The Pre-Sequel, což je zatím momentálně nejnovější Borderlands a jedná se o časovou zónu před tím, než Jack se stal tím hnusným záporákem. Tudíž tady v podstatě budete poslouchat jeho rozkazy a budete hrát za ty hnusáky. Je to v podstatě před všema událostma, co se kdy staly. Proto je to The Pre-Sequel. OK, takže já jsem si tady jenom nastavoval nějaký video hovadiny. Všechno by mělo být tak nějak na maximum, tudíž doufám, že si to vizuálně užijete. Samozřejmě budu rád, pokud první díl této série zase jako vždy ohodnotíte lajkem. A graficky to zatím vypadá spíš jenom takový barevnější podle tady ty úvodní obrazovky. Opět tady máme Claptrapa a jedna věc, měli byste hrát za Claptrapa, za úplně nějakého robotického hajzlíka. Ale já jako vždy první charakter půjdu nějakého takového klasického assault rifeláka, prostě samopaly a tak dále, případně věžičky. No, takže takhle to nějak vypadá, když se to tady točí. Dokola zase, ta úvodní obrazovka jako v Borderlands 2. Já teda dám New Game, opět si necháme puštěné intro a půjdeme si walkthrough tak, jako jsme si vždycky kdysi v minulosti chodili v předchozích dílech, což znamená všechny questy od začátku až do konce, jakoukoliv pitomost, prostě všechno hezky budeme. Budu se vám snažit každý den vydávat minimálně 2 díly, protože to je nová hra a spoustu lidí to zajímá a někdo nechce prostě čekat na další den, až bude další díl. Už to bude. Takže jdeme na to. You've got some explaining to do, Tiger. Trained from childhood as an Atlas assassin with over 1,000 successful jobs to your name. Damn near killed my 2 best men before they brought you in. She said we're her best men. That makes me feel good. Ow. Here's how it is, Athena. I'm gonna ask you a single question, and if I don't like your answer, you will die. Aim at the prisoner. Now, I will ask you this only once. Why? That is a long story. After the fall of General Knox, I wandered Pandora as a hired gun. One day, I received a job offer from a low-level Hyperion programmer. Come to the moon, it said. Hunt a vault, be a hero. I didn't trust Hyperion, but I was too hungry to pass up a paying job. And what did you find? Violence, insanity, and a hero. OK, opět můžeme vidět klasické intro se skegem a s banditama. Vtipné bylo, jak tím hirem mysleli Handsome Jacka. A General Knox bylo DLCčko pro Borderlands 1. Tudíž v podstatě to je, není to úplně presequel před jedničkou a dvojkou, ale je to pre-sequel mezi jako po jednice a před dvojkou, takhle. Jestli jsem to dobře pochopil. Claptrap jako chyba. If the Lost Legion hadn't ambushed Helios Station, everything might have gone a different way. OK, takže spoustu tady těch antihrdinů, jak jsou označováni, tak jste mohli vidět v předchozích dílech, třeba Wilhelm, to v podstatě zabijete ve dvojce. Athénu je možné potkat skutečně v datadisku Borderland, teda v DLCčku General Knox. Claptrapa, to bude velice funny, ale nepojedu ho. Já chci spíš, si to dobře chápu, tak ty jsi takový ten střelec. Takže si vezmeme asi Wilhelm. A jsou tady dokonce, je tady spousta skinů. A já si dám Vault Huntera. Vault Hunter Prime si dám asi. A je to, ono spoustu, to je ústá ten konech, spoustu těch skinů je něco i za to, že jsem měl všechny předchozí díly, což se vyplatí mimochodem tuhle hru mít teda všechny ty díly předchozí na Steamu, jelikož dostanete za to spoustu nějakých bonusů, jestli to dobře chápu, tak tady to by měla být moje věžička, já tady bohužel není vidět, předem tady nejsou vidět žádný moc perky, takže máme si tady to Wildhunter Prime, přejmenujeme si ho a jdeme na to, enter a fuck, tady confirm. Hello Vault Hunter and thank you for answering Hyperion summons. Unfortunately, the Helios space station is currently under attack by insane doll military forces. Please take this echo device. Now follow me. I can take you to your contractor liaison. Jo, tady je nějaký item reward. Že jsme dostali nějaký 2 itemy za nějaký ten loyalty bonus, to je to, o čem jsem mluvil na začátku. Wow, co tady to? A badass point, ještě jsme dostali nějaký badasácí key pointy navíc. A 550 bojtů za loyalty bonus zase, forever je OK. A Moonstone jsme dostali nějaké ještě 30 Moonstoneů, to je asi obdoba Golden Keys. A badass rank, jasný. Opět jsme dostali badass rank příliš rychle. Takže mi tohle je taková informační tabulka, v podstatě to jsou tutoriály. Tak. OK, no, počkej, jsem měl dostat 500, ne? What the fuck? To je nějaký... Počkej chlape. Bonus na stek apinkuju, jasný, kompletovat challenge, to je jasný. Jsou ty challenge, já už si to moc nepamatuju, takže jo, už to chápu. Si můžu vybrat, co si dám. Rychlejší ubíjení štítu si dám. Maximum health. Víš co, tady to už permanentně vždycky dostanu procento, což je výhoda jak blázen. Ty štíty se hodně vyplatí hlavně upravovat, protože pak jste takřka nezničitelný, co si tak pamatuju. Ještě nižší delay na štít a Tohle se opět zvedneme, pak už se to nezvedá o procento, ale od 0,7, 0,5, 0,3 a tak dále, pak nakonec 0,1 snad. Ale hlavně si dám přesnost střelby. Reload speed ani tak fest nepotřebuju. No, ale proč ne? Když je to 1%, tak se to tam vyplatí namačkat. Ten efekt je stálej. A gun damage... A ten gun damage, spíš fire rate. Tady si dáme opět maximum health. A to teď jenom nějak tak naklikám. A recoil to chci, aby to bylo přesnější. Což je docela vtipný, tady máte přesnost střelby. A pak ještě recoil, to je to kopání, to je docela zajímavé, že to mají takhle do dvou daný. Dáme si opět přesnost. Třeba s brokovnicí to musí být krutý jak dobytek, mít přesnou zbraň. Critical hit. Dáme si critical, taky o 1% lepší. Tak, já vůbec nevím, co on má. Wolf and Saints, action skill, press F to summon Wolf and Saint. Jo, něco svatý. Wolf will... A ten mě healuje a Wolf útočí. No dobrý, jak jsem si vybral docela to, co mi půjde. Unlock it, jo, successful unlock it, training facility, jo, to je to DLCčko, co k tomu bylo. Jinak samozřejmě podívej, mám to legální normálně na Steamu, jo. No, že to je ten nějaký ten slaughter pit, nebo jak se to vlastně to čte. Tak, tady je mapka, máme ji tady za Claptrapem, get to Jack. Potkáme, kdy Handsome Jacka ještě než byl zlej. A máme první hlavní misi Welcome to Helios. Tak, co mám tady za ty zbraně? Co to bylo? Sakru, to jsem nějak, tady jsem viděl nějaký. Jo, personal item, neuro backup. To je asi nějaká paměť nebo něco, to si otevřeme. A damage, počkej, já mám teď ale lepší věci za to na 6×11, what the fuck. Wow, jo, že to 6× po sobě vystřelí, jo. No to nevím, jestli bude dobrý. A tady ty zbraně jsou bonus, takže si necháme Broxnu a pustíme si, počkej, nekecá něco ten klep trepne. Takže si pustíme ten deník, ať víte něco. Co je? Co s tím nejde? Aha! Inspect. Tohle se mi vždycky líbilo a nikdy jsem to podivu si moc neprohlížel. Že si můžete jakýkoliv a i ten krásně prohlídnout. Nevím, k čemu tady to je. To on mi vlastně dal, asi to bude nějaký item pro toho. Sakra. Teď mi došlo, já potřebuji si ještě milý útok přeřadit na něco jiného. Takže ještě chvilinka, já teď nevím, kde to momentálně je, protože já jsem to vždycky měl na Ečku tady a nechápu, prečo se toto... No dělej, kde je tady mílí? Ještě tady to, tak, escape a previous, jasný, to je v pohodě, reload, to je taky mílí Včkem, jo, to je blbost, vždycky to bylo Ečko. Tak. Na C Ečko. Jo, na to jebu. Tak. OK, takovou kopačku mám, nebo spíš loket. Tak kde by teda to? Proč mám takový pocit, že mě to zajede? Wow. Všechno si to krásně projdeme. Tamhle je vidět nějaká... planeta, jestli to dobře chápu. Ale na to kašlem. Takže docela bude, to možná zkusím někdy livestreamově spíš, a to budu livestreamovat asi přímo na tomhle kanále. Ježmaria. To je fagot. Já si to musím přenastavit, pardon ještě. Já se mě nepadlo se kouknout na ty věci, takže keybinding sprint je v pohodě, tady to jsem měl na kontrol. Nevím, proč jsem tady byl zvyklý otevírat věci Cčkem, přitom Cčkem jsem se třeba občas někde i spíš jakoby plazil. Ale OK, necháme secondary use to nic, activate skill to bylo Fko, Včko, Včko, kde je Včko? Potřebnej Včko, tím se otevírá. Jednoduché Včko. Tady. C. Nevím, proč to mám takhle, ale... Nebo jsem to měl to? Nevím. Asi pamatuju, že jsem... Nevím proč, ale... Bude mi to nějak nedošlo. Tak. Super, takže... Jenom se koukne si tady něco tajného. A samozřejmě si projdeme, pokusíme projít všechny achievementy, je tu 50 achievementů. Takže si to pokusíme všechno projít, když to tadyhle... Jich tu fakt krutě hodně, spousta bude třeba jenom zabít někoho, spousta level 10 dosáhnout a tak dále. Hele, takže to je hodnej robot, to je zvláštní vidět, je hodný. Nazdar, co jdeš dělat? Fix loader. Zajímavý vidět tady ty potvoráky najednou příjemný. Hele, lutovací bedny, za to jsou taky nějaký ty badasranky, ale těch badasranků bylo... No jo, čeká. Těch badasranků... Bylo... Co to je k sakru tohle? To vůbec nevím, co je? Co to je? Tohle mi je jasný, ale tohle fakt nevím, co je. Tak a... Těch badasranků mi to napsalo 500. Nevím proč 500, když tady... Nevím, tady jich je 100. A tady je k tomu najednou i ikonka, to je zajímavý, to dříve nebývalo. Wow. What the fuck? Se to tady, oh fuck, se to tady bortí. Tak jo, jsem tady, otvorte mi. To bude se open. Že? Je vždycky ty open, říkají ty úplně hustě. Ale tady už někdo bambiliáky. Ten už to ne... ten už to nerozchodí. Ale já budu lootovat teda všechno. A tady už je bitka. Area waypoint, jasný. Já mám zaplít ty tutoriály, aby jsem si to zase ožil, já už jsem dlouho Borderlandy nehrál. A... Jasný, musíme najít area waypoint, což je tamhle. Jinak prostě nepokročíme. Tady ten Claptrap je šíleně patetický oproti tam tomu, co bejvával. Tam jo, co to je, sakru do pydle to, co to sbírám. Tohle nevím, co je, to je nějaká nová ikonka. To bude pro něco jiného. Ale nejspíš sbírám tohle, nebo nevím. To budou nějaký laserový zbraně na tuty. To si zjistíme hned, ale to bude asi ono, co jiného, proč by to vylejzalo z tohohle, počkej. 300 padé, vypadni. Tak. Jo, to jsou nějaký články, to bude asi jen pro nějaký laserovky. Oh fuck. Tak, co mám dělat? Zarobit tamhle ty, jo? Lost Legion Marine. Wow. Krásně mají vidět štítek, to ve dvojce takhle krásně vidět nebylo, když jim ho rozstřelíte. Proč tady ty nic nedělají, co on dělá? Fapující robot, ne, nebo se bojí. Vstávej! Takže tady postřílíme ztracenou legii. Oh yeah. Tak. Takže já ještě pozbírám tady ty boxíky, jestli tam bude něco... Pane bože, ty všude samý fapující robot, ne. To je hrozný zvuk, nebo se bojí, ale je to fakt šíleně divný. Obrovský větrák, to je taky cool. No jo, já si to všechno chci projít. Tak, tady snad nic speciálně tajného být nemůže. A tak nás veď, robot, takhle trpe. Hardhead, co to je vždycky nejlepší. Sice nemůžeme umřít, ale cítíme to jako slow motion. Wilhelm here. Tell me what to shoot and how much I'm getting paid. The galaxy's most bearded enforcer. Right on. Digging the beard. To je úplně nejhustší, tyjo, jak vždycky tady v té krvavý, totálně krvavém světě, kde absolutně nezáleží na životě, vždycky napíšou hard head. Že prostě je potřeba ta helma na hlavu, jinak prostě zebnete. Tak, ale aspoň dodržou nějaký pracovní předpisy. No já už bych chtěl, škoda, že nemůžu mít ještě granáty, tyjo. Pick him out! Fight! Fight! Ale tady ještě nemá masku vůbec. Takže mu nejspíš něco udělali kdysi s obličejem, protože pak tu masku má na sobě. Nebo to jsou ty fake kopie. Your Helios space station now belongs to the Lost Legion. Surrender before it is too late. Jo, aha, takže Hyperion základna patří nyní Lost Legion, jo. Oni to tu assaultli. Jo, tahle brokovnice je dobrá, docela se mi líbí. Škoda, že je to takový ten první item, co absolutně nemá cenu. Nazdar, Jacku! V pozdějších dílech tě zabiju, promiň. Nebo možná tvý klony. Jdeme je pokilit. Docela zajímavá hudba, tyjo, taková úplně lehce retro 8-bitová mějka připadá. Počkej, já si vyzkouším tu pistolku. Sice vystřelí 6 na jednou. Wow. Docela dobrá. Ale hodně nepřesná. A neměl bych zbytečně umírat, protože tu hraju solo. Kurva. Mně to vůbec nedošlo. A budu se muset zvedat. Ono to neobnovuje. Sakra. Hodně málo APček to obnovuje. No dobrý, ale jako já, jak to? Jak já zabít ho jeho? Aspoň nám tu... Wow, už chápu, proč to vystřelí 6 nábojů. No dobrý, tak jsme si vyzkoušeli aspoň první smrt. A mě by vyhovovalo nějaký SMGčko, prostě já na ty brokovnice moc nejsem. Chci SMGčko nebo nějakou asaltku, nějakou pušku. Oh yeah. Ale to vůbec není tady problém, že zemřete prostě. Jenom to musíte doběhnout. Tady vám to jenom veme pár těch. Takhle z začátku $5 to veme jenom. A vlevo dole mi svítí ten level a vedle toho ten granát, teda přímo ve prostřed dole. Takže teď nevím, jestli to je jako ikonka mý klasy, což je dost dobře taky možný. Nebo to je ikonka levelu, jakože pak budu mít nějakýho Master Chief korunku. No to je jedno. Jdeme teda, fakt. Tady samozřejmě nějaká ta low gravity mi zatím nepřipadá, že by byla příliš low. Spíš je to takové, nevím. Podle mě tady gravitace normálně i na té lodi mají zaplout. Já ho zkusím umlátit. Vedle, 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 hele. No, není to tak silný ten mír útok. Nepomůžu ti nahoru. A začíná se to tady solidně rozpadat. Zajímavý, že tady je hodně nábojů za začátku. Což nebejvávalo, ale možná to je tím, že jsme tady na základně. Yeah. Holy crap! You saved my life. Thank you. Sorry. Heart's pounding. Never been shot at before. Kind of fun, actually. Look, these crazy bastards attacked Helios Station right after I sent for you guys. If we can drive them off, we'll be free to go after that vault on the moon's surface. Těch má tričko Hyperionu, to jsem si fakt ale nikdy ani nevšiml. Level up, právě si levelnu, leveling ti permanentně zvedá množství healthů a množství damage, jaký udělíš. A že mi vždycky doplní naplno healthy a štít. To je sice hezký, ale nepřátelům se zároveň taky zvedají healthy, a tudíž že to 0 od 0 pojde. Je to naopak, mi to vždycky připadá naopak těžší. No, tady asi nic víc zajímavého není, takže jdeme na to Jacku dál. A jasně, dostane svého zaměstnance. Alright, looks like you got a shield. Pretty self-explanatory, really. It leads bullets until it depletes. If it does, you gotta hide and give it time to recharge. Hey, just let me activate the defense controls. A few seconds, we'll have turrets, force fields, laser wires. These assholes won't know what hit them. That was deep. Helios defense systems are being jammed. What? How? Jamming signal originates from Elpis, Pandora's moon. Oh crap! Kill the turrets! Kill the turrets! To je ústý, protože za chvíli budeme mít laserový, děvkometiku, raketomety, tyjo, ale vůbec se mu to nepodařilo pustit. No i sejmeme tady ty Hyperion turety. All right, plan B. If we can't take Helios back, we need to evacuate. Escape ships are this way. Okay. Jenom mě kapinku, tak ono. Who's that drama queen? I don't know, she leads these jackasses, I think? I don't know, but the first person to shoot her in the head gets a high five and a turbo mansion. Jenom mi kapinku mrzí, že ten engine toho Borderlands 2 není tady až zas tak moc to. Není tady zase až tak moc vylepšený. Je to spíš upgradenutý Borderlands 2 engine. Ten skok není takovej oproti Borderlands 1 a Borderlands 2, na druhou stranu můžeme být rádi, že tady je další díl Borderlands. Ale není to, řekl bych, že to není typicky Borderlands 3, je to spíš takový pre-sequel. Tak. A to je pro dnešek všechno, příště budeme dále pokračovat tamhle s Jackem. A já vám děkuju moc za zkouknutí, mějte se hezky, uvidíme se zase u dalšího dílu. Tak jo, tak zatím ahoj. OK, a tohle je pro dnešek už absolutně všechno. Já ti ještě jednou děkuju moc za zkouknutí tohoto videa. Pokud chceš udělat ještě něco navíc, nezapomeň dát odběr, koment, like, případně se přidej na Facebook fan stránky, do Steam skupiny, na ggbook.cz. Všechny důležité odkazy jsou dole v popisku videa, tak se koukni. Takže jo, měj se ještě jednou moc hezky a zatím ahoj.